Aj pri takej grilovačke. Samozrejme, musíme dodržiavať bezpečnosť pri grilovačke, ale viete čo, hlavne bezpečnosť práce, ale pri tom, ako tvoríme ten steak, pretože s Daliborom Navrátilom, šéf-kuchárom, ktorý teda má mnoho ocenení, varil pre najväčšie celebrity kráľovských a šlachticov a bárskohové, hej, v rámci sveta, či už vo Francúzsku, vo Švajčiarsku, v Belgicku. Naozaj teda ide o renovovaného šéf-kuchára, ktorý je spolu s nami. Mne sa páči, teraz si spravil jednu takú veľkú fintu, dúfam, že to bolo zaznamenané. Ty si nenakorenil a nenasolil práve tento plát mesa. Nic. Len si dal trošku oleja. Přesně tak, trošku oleje. Tak to robím ja napríklad tú zásadnú chybu, že si to dopredu všetko akož nakorením, nasolím a potom to buchnem na ten steak. Je špatně. Sůl se v 72 stupních přemění na páru odezní. Neříkám, že všechno. Pepř, nahrubo namletý, když grilluješ a ještě špatně na prudko, jak jsme si řekli v prvním stupě, no tak i zhořkne. Spálí se, no. A co dělají lidi? Dávají před grilováním, dávají česnek, dávají bylinky. Co se s tím masem děje? No. Je to hořké, je to špatně. Jo? Čiže čisto len trošku olivového oleja, alebo teda oleja. A mne sa páči inak aj tvoj nástroj na otáčanie mesa. Ak by sme ešte... Maťko, pozri sa na toto, ak môžem poprosiť záber. Ako sa otáča meso, šéf-kuchára? Ten nástroj sa volá ruka. A toto sme zvyknutí, hej? Ale mám nástroje od Filmenu, že jo? Vemu si otočím komfortně. Jo, co je důležité u grilování, prosím, nemít rozpálený grill, jo, být u grillu a vemu si steak, dám na grill 200-220 stupňů, po 4 minutách otočím a zase, jo. My už tady máme první várku hotovou. A teraz, a čo je dôležité pre šéf-kuchára, je samozrejme nôž. Keby si mi trošičku akože z toho odrezal, hej, dalo by sa? Ide ti to ako po masle. A teď se dívejte, pod jakým úhlem to krájím. Jo? A tak to je to správně? Ano. Protože svalové vlákna, když uklejím rovně, dám do úst, dokusuju a jdou proti sobě. Když to uklejím šikmě, tak ty vlákna jdou, dokusuju a rozjedou se proti sobě. A to maso je měkčí, křehčí, šťavnatější. Ochutnej, Matúš. Ideme to ochutnať, ale povedz mi, že či je teda aj rozdiel v rámci grillov. Či je, že či je na uhlie úplný iný grill, na plyn úplne, na elektriku. Na elektriku. Je v tom velikánský rozdíl. Když máš elektriku, mám komfort grilování. Nenapaluje se, nepřilepuje se, nehoří mi to. Ale pozor, je to elektrika, nevoní to. Když mám vyhřívaný pod plynem, už je to lepší. Už tam je ten nápek, ta vůně toho grilování. Jo? Úplně nejlepší je dřevěné uhlí. No jo, ale když dřevěné uhlí, tak se lidi trápějí. Hoří jim to hodně, zhasne jim to, než to zase rozpálej. Potom to musia fénovať, aby to rozpálili. A nebo když jim to hodně hoří ten tuk, když špatně grillujou, odkapává, tak to potom hasejí vodou, maso se negriluje, dusí, vznikají splodiny a to všechno se lepí na ty potraviny, ať zelenina, ať ryba, ak se ukážeme v papilotě, ať maso. Ešte by ma zaujímalo, Dalibor, ako sú také tie šlachtici a také tí ľudia z radu celebrit s grillovanými špecialitami? Perfektně. Užívajú si to rovnako ako my obyčajní ľudia? Vážně, protože tohleto je nejjednodušší disciplína z gastronomie. Když chceš mít úspěch, koup kvalitní maso. Jo? Okay. Proč furt grillovat hermelín, pepa na grill? Nic proti, je výborný, ale proč pořád klobásky, pepu na grill, jo? Ano. Ogrilluji jednou za čas, koupím si dobré kvalitní maso. Já jsem ti říkal, jaká je cena, ty si ochutnal, jaké to bylo? Ježišmária, no tak škoda, že sa nedá tá chuťová bunka preniesť aj cez obraz, ale to nás mrzí, naozaj výborné. No, tak... A ugrilluju maso. A je to jednoduché. Takže i oni grillujou. Máme to aj tohto lososa. Ty si ho potrel už práve tou marinádou, alebo teda tou... To je vlastně domácky vyrobená majonéza, do které jsem dal trošku rybí omáčky, trochu limetové šťávy a kdo chce, jak dochutí, dám to na halobal, já to uzavřu, vznikne vlastně kapsa, papilot, ta se tomu říká. A jsme trochu světloví, že? Papilot. Franc. Tak, dáme to na grill. Jo? Já dám s tím halobalem na grill. Aj čistota pri práci. A je pohoda. Môžu sa venovať hostu, môžu piť pivo, víno, môžu dať cokoliv. Dalibor, úžasné. A samozrejme, ak aj vás sme tak trošku namusali práve takýmto grillovaním, tak sa môžete zapojiť do súťaže o záhradné ohnisko značky Fieldman s jeho moderným vzhľadom, stabilnou konštrukciou a jednoduchou inštaláciou. Budete vždy pripravení na grillovanie počas celého leta. Je to veľmi jednoduché, kliknite na facebookový profil Telerána, pod súťažný príspevok napíšte, čo najradšej grillujete a my výhercu vyhlásime v Teleráne 28. júna. Cenu do súťaže venuje sieť predajní Planeo a e-shop planeo.sk.